Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí a tím pádem i pořad nad dopisy posluchačů. Mám tady nějaké problémy, tak nevím, zdali mě slyšíte, ale zdá se mi, že zase tady jsou nějaké útoky. Dneska máme jednání, jede tam Soňa Zikmundová, teď právě tam vyjíždí s provozovatelem, providerem tohoto internetu, abychom si vyjasnili, co se vlastně tady děje a proč nám tady ten internet tak často vypadává, jako zrovna teď. Ale někteří z nás mě slyšíte, takže snad doufám, že to bude lepší. Máme samozřejmě za sebou týden. A jako každý týden, tak i tento týden se staly spousta věcí. Stalo se i to, o čem bych se chtěl zmínit, a to je napadení Petry Procházkové. Prosím, neplést si to s Lenkou Procházkovou, protože Lenka Procházková to je jiná liga než tato válečná zpravodajka, která byla za války v Čečně zpravodajkou nějakého našeho serveru, byla tam a ona ale psala o tom, že v podstatě byla na straně těch muslimů, protože v Čečně nebylo nic jiného než pokus o muslimizaci části tehdejší Ruské federace. Takže to je samozřejmě, dává jasný význam, kde, na které straně ta paní novinářka stojí. Já to zkrátka počítám s tím, že to všichni znáte. Nicméně to ještě jednou zopakuji. Co se tam stalo? Jednalo se o to, že to bylo nějaká mezinárodní konference o médiích, kde byl taky redaktor Vladimír Franta se české redakce Sputniku. A my jsme viděli jenom záběry Žárka Raptora, protože jinak bychom se to o tom ani neviděli, jak ten redaktor šermuje před očima tím svým telefonem mobilním. A my jsme si říkali, když jsme to začátku viděli, proč asi co to dělá, jaký to má význam, co to má za smysl. Načež jsme zjistili až posléze od očitých svědků, především od Stanislava Novotného, předsedy nezávislých médií, Svazu nezávislých nebo Unie nezávislých médií, jak to bylo. Ono to totiž bylo všechno připravené. Bylo to připravené tak, že paní Procházková, která tam přišla s uvázaným šátkem, tak jako na uklízečku, jak se říká, tak ta nejdřív na něj něco křičela, proč píše lži. A on přitom nenapsal žádné lži. On přitom jenom napsal to, co ona na tom sympóziu novinářském říkala. Napsal například, že tam byla pozvaná a první den vůbec nepřišla, bez omluvy nepřišla, přišla až další den. A takže ona na něj ječela, že píše lži a já nevím, co ještě. Přitom ho redaktor, novinář, teda chci říct fotograf deníku N, připomínám, že deník N je deník, který je placený Bakalou a dalšími sponzory typu Norský fondy a Sereš a podobně, ale především je to je Bakalův server. Takže ten, jak známo, tam fotil toho novináře z toho Sputniku, toho Vladimíra Frantu. No a ten se tomu bránil tím způsobem, že jakmile on tam chodil s tím foťákem, tak on si před obličej nacpával ten svůj mobil, aby ho nemohl fotit. Je to celkem logické a nic proti ničemu. Načež přišla, přilítla jak hokyně Procházková, ruce v bok a začala na něj ječet, pak mu vyrazila ten telefon z ruky, až spadl na zem a šlehla mu facku. To bylo jasně na těch záběrech televize Žárka Raptora vidět. A teďka je zajímavé sledovat ty diskuze. Zatímco lidi někteří říkají, že jestliže tady máme gender politiku,
tak nezáleží na tom, jestli útočí žena nebo chlap, ale každý má právo, a je to přirozené přírodní právo, aby se bránil. Tím pádem je celkem jasné, že se měl podle těchto čtenářů, kteří tam psali ty své náměty, takže se měl ten redaktor bránit. Já si myslím, že udělal velice rozumnou věc. On byl nad věcí. Ta facka nebyla nějak veliká a on je to zřejmě slušně vychovaný člověk v křesťanských zásadách, které mimo jiné říkají, že ženu, byl to název jednoho krásného filmu, ženu ani květinou neuhodíš, takže se s ní nepral. A to oni právě čekali. Protože umíte si představit, kdyby on tu facku téhleté ženě vrazil zpátky, co by z toho sluníčkáři udělali? Musíme si uvědomit, že sluníčkáři se fašizují. Celá tato skvadra se fašizuje. Od pana Mináře počínaje, i když označení tohoto člověka za pána bych nepovažoval zrovna za slušné, protože to není pán, to je osoba, to je živočich. Už jenom proto, že víme, v čí službách je. Nakonec podívejme se na jeho oblékání. On zásadně chodí v hnědém oblečení a my víme moc dobře, že hnědá barva byla barva SA a také Hitlerjugend hodili v hnědé barvě, ale především SA. A dělali totéž, co udělala paní Petra Procházková. Násilím bránili ve 30. letech v Německu lidem, kteří nesouhlasili s nástupem nacismu Adolfa Hitlera, tak násilím je bránili, teda jim bránili ve volbě. Dokonce to potom přešlo, že byli silnější k násilí se zbraní v ruce. A tady se fašizuje ten náš sluníčkářský rybník taky. A dost výrazně. Takže pověsme si něco o paní Petře Procházkové. Paní Petra Procházková měla za manžela dva muslimy, teď má druhého muslima. A vy, kdo jste si přečetli knížky Billa Warnera anebo další články o Koránu, o muslimech, tak víte, že muslim si nemůže vzít za ženu nemuslimku. To znamená, že paní Procházková musela konvertovat k islámu. Je to logický vývod. Navíc ona v nějakém svém rozhovoru, taky to bylo někde publikované, já jsem to bohužel neslyšel a tak to mám jenom zprostředkovaně, tak musím říct, údajně prohlásila, abych nebyl stíhaný, údajně prohlásila, že s jedním z těch muslimů měla syna, bylo to v té Čečně, a že ho nechala v Praze obřezat. Tak by mě zajímalo, jestli je paní Procházková jako správná muslimka obřezaná taky. Nás na tom televizním záběru zaujal to její oblečení s tím šátkem. No ale teprve potom, když jsme si uvědomili, že ona je žena muslima a že musí nosit pokrývku na hlavě, tak aby to nevypadalo tak úplně blbě, že tam přijde v tom hijábu, v tom šátku zakrývající všechny vlasy, tak si ten šátek zavázala jenom tak nahoře na tu babku uklízečku. Ale bylo to příznačné. Takže to je prosím pěkně všechno. To zapadá samo do sebe. Bylo to naprogramované, bylo to připravené a redaktor Sputniku české redakce Sputniku Vladimír Franta se zachoval velice dobře. A ta reakce byla naprosto jiná, protože oni tam, paní Procházková to zveřejnila na tom svým štvavým deníku N, tak tam vyloženě lhala a lhala dvojnásobně, že tvrdila, že on lže. Přesně ve stylu 1984 George Orwella. Čím víc budete tvrdit, že je to pravda, tím víc ty orwellovští neonacisté budou tvrdit, že pravda je úplně opačná. Teď to tam známe z toho románu. Válka je mír, pravda je lež, a tak dále. Zkrátka úplně opak. Tak to přesně napsala. A já se domnívám jednu věc. Jestliže ještě někdo, tím, že se to zmedializovalo a tím,
že oni se snažili v podstatě, řekl bych, znedůvěryhodnit Sputnik, tak mu udělali nádhernou reklamu. Já jsem tam četl několik příspěvků na té diskuzi, kdy ti čtenáři tam psali, já jsem ani nevěděl, že existuje nějaký Sputnik na internetu, nikdy jsem tam nebyl, ale teď se tam půjdu podívat, abych viděl, co tam píšou. A to je přesně ono, vážení. Ti sluníčkáři pomalu, ale jistě ztrácejí nervy. Protože zaplacený minář a rol měli za úkol za pomocí médií České televize, protože Česká televize na ty jejich setkání a na ty jejich demonstrace, jak tomu oni říkají, tak dělala vehementní propagaci. Nikomu jinému to nedělá, ale jim to dělala. Oni se snažili o něco podobného, jako se stalo v Kyjevě, to znamená o Majdan. A ono to nevyšlo. Tam nebyly žádné násilnosti, tam nebylo vůbec nic, tam zkrátka šlo všechno tak, jak to jít má. A tím pádem oni proto nemohli využít toho připraveného převzetí moci a odstranění od moci řádně a legitimně zvolené představitele. I když s nima nemusíme souhlasit, samozřejmě, já naprosto nesouhlasím s politikou Andreje Babiše, ale byl zvolen. Byl zvolen demokraticky, byl zvolen většinově, takže se nedá nic dělat a musíme to s ním vydržet. Je to jenom na nás, na lidech, koho si budeme volit. A tím pádem nemůžeme v podstatě dát na takovýhle snahy o puče a převzetí násilné, převzetí moci. A Petra Procházková je typickou představitelkou těchto, řekl bych, pučistů. Ona, jak známo, tak i teď má za manžela muslima. A je to nějaký řidič a je úplně jasné, na čí straně stojí. Já když jsem četl kdysi její zpravodajství z té války v Grozném, to je hlavní město Čečny, tak ona vždycky psala proti Ruské federaci. Vždycky psala, že to jsou vlastenci a já nevím, co ještě. Přitom se jednalo o povstání muslimů v části Ruské federace, tedy v Čečně, za účelem převzetí moci a nastolení islámského státu. Také v řadách nechválně známého pozdějšího islámského státu byla celá řada Čečenců právě, patřili k těm nejhorším. A tam to Vladimír Putin zkrátka musel, a taky to udělal, vojensky potlačit. V současné době tam je vláda v této oblasti nebo v tomto federálním státu, kdy je většina muslimů, ale dělají, jsou v klidu, protože tam je vedení, které ten klid chce prosazovat. A Petra Procházková psala ve prospěch muslimů. Takže to je naprosto jasné. A ten fakt, který na sebe prozradila tím, že tady nechala v Praze obřezat svého syna, tak já si myslím, že to hovoří za vše. Od tohoto extempore v podstatě každý člověk, který přemýšlí hlavou a vlastní zdravý selský rozum, tak už by nevěřil ani jednomu článku této muslimky, protože to je čistě jenom propaganda. Takže to bylo k tomu, co se stalo s paní Petrou Procházkovou. Další věc, která tady nás v podstatě v redakci Svobodného rádia zaujala, tak bylo něco podobného. O víkendu, tedy sobotu v neděli, byl volební sjezd PiDi strany, která se potácí i v průzkumech, zaplacených průzkumech, se potácí pod volitelnými 5%, tak si volila svého nového předsedu. Jeden lepší než druhý. Na jedné straně se o funkci předsedkyně ucházela paní Pekarová Adamová, která, když tam se nechávala fotit,
tak v šatech, modrých šatech, bez ramínek, bez rukávů, tak když zvedla ruku, tak bylo vidět, že má na paži vytetovaný nějaký nápisy v tom rozsypaném čaji, tedy arabsky. A když se jí novináři ptali, co to znamená, tak ona mu odpověděla, že když dělala u neziskovky v Alžírsku, takže byla unešená jejich kulturou, takže si nechala vytetovat na ruku tam v tom Alžírsku, v té neziskovce, která tam, evropská neziskovka, která tam pravděpodobně Člověk v tísni, anebo jestli to byli jány lékaři bez hranic, ona ji nespecifikovala, byla to neziskovka. Tak si nechala vytetovat jména své rodiny v arabštině. Naprosto zřejmý úkaz, kam myšlenkově tato žena směřuje. A v tom svém projevu to dala i najevo. Za prvé TOP 09 chce se dostat do vlády. To my víme, pan Kalousek už by se klepal na ministra financí, aby mohl zase dělat ty své čachry. Mimochodem, pan minister Kalousek byl ministrem, který zadlužil Českou republiku ze všech ministrů financí od roku 90 nejvíc. Úplně nejvíc to byl Miroslav Kalousek, druhý byl Sobotka. A to je jedna věc. Za druhé, ona se bude vehementně zasazovat na to, abychom vzali sem ty syrské, jak ona říká, sirotky z Řecka. Já jenom připomínám, že to jsou 15 a 17 letý kluci. A pokud si uvědomíme, jak funguje rodiny v arabském světě, tak víme, že ty rodiny jsou mnohačetné a drží pohromadě. A i kdyby nakrásně, já tomu osobně nevěřím, rodiče těchto 15 až 17 letých kluků přišli o život, tak mají spoustu tětiček, strýčků a já nevím, jakých příbuzných. A navíc všechny děti, které pocházejí z té oblasti, kde fungoval Islámský stát, tak od svého útlého dětství byly vedeny k tomu, aby se učili podřezávat, zabíjet. Každý z nás viděl několik těch videí, jak ten tříletý kluk přijde, přiběhne, sebere medvídka, vyspaného medvídka z gauče a během pár vteřin mu uřízne hlavu. To je učej od mládí. Dál bylo vidět šestileté děti, které střílejí z pistolí, které střílejí z kalašníkovů. To znamená, že touto přípravou prošli i tito takzvaní sirotci, o kterých paní Pekarová se bude zasazovat, abychom je přijali. Já se ještě vrátím, když už mluvím o těch Arabech, paní Procházkové, omlouvám se, já jsem na to zapomněl. Ona ve svém článku potom napsala, že tady máme v České republice jenom 20 migrantů té arabské a africké komunity. Tady z toho jasně vidíme, jak lže. Protože každý, kdo žije ve větších městech, tak vidí, co jich tady už je nalezlejch. Podle oficiálních zpráv policie by jenom v loňském roce bylo registrováno více než 5 000 ilegálních migrantů. Ale to jsou jenom ti, o kterých policie se dozvěděla, že tady jsou. Ale protože, a to víme také už i od samotných policistů, policajti nemají právo lustrovat, jestli tady někdo u nás z této komunity, tedy z Afriky a z Arábie, je legálně nebo nelegálně, tak o nich ani nevědí. Ale podle kvalifikovaných odhadů jich tady máme na 60 000. 60 000. Takže tady vidíme, jak paní Procházková vrdlo lže. No, ona je muslimka. A podle Koránu muslimové nejenom, že mohou beztrestně káfirům, tedy jinověrcům lhát, ale ona musí lhát, protože to je čest pro muslima, když může káfirům lhát. Takže to jenom k tomu na vysvětlenou. A teď se vrátím k té paní Pekarové. Ona zase na druhou stranu tvrdí, že TOP 09 bude upevňovat naše členství v Evropské unii a v NATO a bude usilovat o to, abychom co nejdříve přijali euro, abychom vstoupili do eurozóny. Všichni
všichni, kdo se trochu o to zajímají, tak vědí, co to je Euroval. Euroval je systém, kdy každý člen eurozóny, tedy i vedlejší Slovensko, musí ze svého rozpočtu povinně posílat peníze na speciální účet do Bruselu nebo do Štrasburku, tedy do Evropské unie, ze kterého přicházejí peníze do zkrachovalého Řecka. Protože Řecko zkrachovalo, to si nebudeme zakrývat. A pokud bychom my přijali euro, no tak budeme muset platit stejně veliké peníze jako Slováci. Ona také říkala, že to euro je velmi výhodné, proto taky Slovensko je na tom ekonomicky líp. Tak mě prosím vysvětlete, jak je možné, že tolik tisíc Slováků pracuje u nás v Čechách, na Moravě a ve Slezsku za naše české koruny, když jsou na tom tak ekonomicky dobře, proč nepracují raději u sebe doma na Slovensku za eura? Ať mi to někdo vysvětlí, je to pro mě to je nepochopitelný. To je paní Pekarová. A další věc, co ještě tvrdila, tak že budou TOP 09, až se dostanou do vlády, usilovat o naší účasti v té super elice té Evropské unie. To znamená, že oni chtějí... Co znamená ta super elita? Prohlásil to jasně Edouard Macron, když prohlásil, že ty státy, které budou chtít využívat všechny výhody Evropské unie, tak se budou muset bezpodmínečně vzdát vlastní suverenity. Takže paní Pekarová v čele TOP 09 bude usilovat o to, aby Česká republika ztratila svou i ten zbytek té suverenity, která nám tady ještě zbývá. Tak musím citovat chcačky nechcačky Radima Valenčíka, který napsal a byl nepochopen mnohdy velice krásnou glosu. Gratuluji paní Pekarové ke zvolení do čela TOP 09, ale vím, že škodolibost není dobrá vlastnost. Takže on škodolibě, samozřejmě, škodolibě by jí gratuloval. Tak a teďka řeknu svůj názor na celý ten teátr. Druhým kandidátem a místopředsedou je potomek šlechtického rodu Černínů. Já už jsem tady říkal, že jednou, že mám k dispozici materiály, měli jsme potom o tom pořád se Zdeňkem Chytrou, archivní materiály z České republiky, byť ty archivní materiály z toho období jsou notně prořídlé, mnoho stránek v těch dokladech a dokumentech chybí, protože jsou číslované. A veškerá šlechta, která i v současné době dostala zpátky restituce, tak veškerá šlechta byla pravidelnými hosty u protektora Konstantina von Neuráta, později u Reinharda Heydricha, ještě po jeho smrti u tehdejšího státního tajemníka Karla Hermana Franka a u toho posledního, který taky dostal té smrti, Delegu se jmenoval. Takže tyto doklady tady vlastníme. A když jsem prohlásil, že ta rodina Černínů, ona je mnoho způsobů rozvětvená, ale jak známe, tak šlechtické rody drží pohromadě mnohem více než obyčejní lidé, tak se nějaká paní rozčilovala, že pan Černín nikam nechodil, no bodej by chodil, když se narodil po válce, ale jeho předci a z jeho rodiny tam chodili. A já se domnívám, že takový lidé u nás v politice vůbec nemají co dělat. Nehledě na to, že veškeré vydané majetky, které se těmto šlechtickým rodům vrátily, tak zaprvé šly proti zákonu, který neustále platí. A to byl zákon přijatý Tomášem nebo navržený Tomášem Garrigou Masarykem v roce 1918, který schválil tehdejší parlament, a nikdy tento zákon nebyl zrušen. A jak známo, pokud zákon není zrušen, i když by třeba ztratil platnost, tak platí. A přesto se těmto šlechtickým rodům po roce 89 majetky vracely,
když to přes zakazoval zákon z roku 1918. Nehledě na to, že byly další Benešovy dekrety, o které se teď o prolomení samozřejmě se postaral Václav Havel, protože tento jeho rodině byly sebrany taky na základě malého dekretu. Malý dekret prezidenta Zemana, Beneše byl pro spolupráci s nacismem a stejně tak i Schwarzenbergové. Takže u těchto dvou případů byly porušeny, prolomeny Benešovy dekrety a nic se nedělo. A teď samozřejmě jsou povzbuzeny další rody šlechtické, Furstwalderode a Lichtensteinové, a usilují o to, aby v podstatě rozebrali si naší Českou republiku. A kdy sebrali tyto rody, ty majetky? Povětšinou to bylo vážení po roce 1620, po bitvě na Bílé hoře, kdy došlo k velkému rozkradení majetků šlechticů, kteří se hlásili k českým stavům proti habsburské opozici, prohráli bitvu na Bílé hoře a tím celou to stavovské povstání. Potom jich bylo 21 popraveno a tisíce, desetitisíce těch drobných bylo donuceno nechat tady majetky a utéct, a tyto majetky si rozkradly de facto tyto šlechtické rody. Jinak by se k ním nedostali. A teď se jim mají vracet. Takže to byl druhý protikandidát paní Pekarový do funkce předsedy TOP 09. No ale nicméně byl zvolen prvním místopředsedou. A ještě jedna taková perlička. Na místopředsedu se snažil dosavadní předseda, politický turista Pospíšil, a oni ho nezvolili. Nicméně, tak co to znamená? Paní Pekarová si může říkat, co chce. Já jenom doufám, že český národ, který projevil svůj selský zdravý rozum při obou volbách, přímých volbách prezidenta republiky, takže projeví stejnou prozíravost, samozřejmě s výjimkou Prahy, protože ta bude volit topku, i kdyby na chleba nebylo, ale nemělo by to stačit tak, aby se nedostala do parlamentu, a z těchto zrádců, kteří vznikli zásluhou pana Kalouska a Schwarzenberga jenom proto a za peníze Vatikánu, aby donutili český parlament vydat církvím ohromný, neskutečně veliký majetek. To se jim podařilo, bohužel. A já věřím, že pokud bude český člověk znova obdařen vysokou mírou selského zdravého rozumu, takže bude v příštích volbách v roce 2021 volit ty strany, které mu jasně řeknou, že se postaví a zasadí o redukci, jakýmkoliv způsobem redukci církevních restitucí, kteří zastaví příliv té islámské migrace, a za třetí, kteří ty politici a ty strany, které tedy ty strany budou pracovat pro stát, pro vlast, pro národ. Takže jsem přesvědčen, že celý současný demoblok, demokratický blok si říkají, my tomu říkáme tady u nás na rádiu, aspoň já, debilizační blok, takže se do té sněmovny nedostanou. Kéž by se nám to podařilo. Tak já jsem tady měl ještě na mysli jednu věc a teď se mi spolknul. Takže, vážení přátelé, vy, kteří mě slyšíte, tak si můžete i telefonovat, píšete už SMSky, já se k ním nedostanu, můžete i telefonovat na telefon, známý telefon 731 720 756 a můžeme si o tom podiskutovat. Tak ještě jednu věc jsem chtěl teď probrat, než se dám do těch SMSek, a to je, neustále mi prosím vás píšete. Já jsem za minulý týden od pondělka dostal přes 15 mailů z dotazy, kdy tady zase bude pan Doležal.
Já jsem se snažil na mnoho těch mailů odpovídat přímo, ale nemám na všechny čas. Takže to znova opakuji teď. My, konkrétně já, jsem spolupráci s panem Doležalem neukončil. Já jsem neřekl jediné slovo proti panu Doležalovi, naopak. Ale pan Doležal žádal a chtěl pořady mít každý pátek. A já jsem mu naodepsal a ten mail jsem četl, že to nemůžeme udělat, protože těch dnů je málo, hostí našich je hodně, takže nemůžu blokovat každý pátek pouze pro pana Doležala. Načež to pan Doležal vzal špatně, protože napsal, že jsem dal přednost politikům před ním. Nebyl schopen, prosím pěkně, ani v jednom ze dvou případů, udělal to už podruhé, mi napsat mail, kde by jasně řekl, pane Kapale, rozhodl jsem se s vámi už dále nespolupracovat a další pořady ruším. Nic takového neudělal. Po dvakrát. Jenom na svém účtu facebookovém napsal, že ruší následující páteční pořad. A já, protože chodím na mail, na Facebook velice zřídka, tak jsem to nečetl a nevěděl jsem to, takže jsem počítal původně s tím, že normálně ten pátek, každý druhý pátek tady bude jako celou tu dobu, co tady byl. Až mi to řekl kolega Martin Dukát a přeposlal mi ten jeho vzkaz na tom Facebooku, že to ruší, no tak jsem zajistil někoho jiného. Takže znovu opakuji. Ze strany Svobodného rádia nikdo spolupráci s panem Doležalem nezrušil. Pan Doležal, když mu nebylo vyhověno, a to jsem nemohl vyhovět, na každý týden, tak se urazil a zrušil ty vystoupení. Já to nepovažuji za rozumnou věc. Tak teď vemu telefon, jenom si vemu sluchátka. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Jo, slyšíme, pane Kapal, dobrý večer. Dobrý večer. Já vás musím podpořit, pane Kapal. Prosím vás, tohle už je provokace s tím Doležalem. Protože to už je na schvál. Bylo tam víc názorů na to, že já chci být, nebo snažím se být tolerantní. Někdy to mělo smysl, někdy to bylo ze čáru, tak jsem to vypínal. Kolikrát se to, takhle z větší části se to nedalo poslouchat docela, jo. Já nejsem na to zvědavý, na ty teorie nějaký takový. Já taky nejsem příznivec, jsem těl těch teorií, abych se vám přiznal. Tak, tak. Ale samozřejmě vyslechnul jsem, když měl věci, když měl k tomu Švýcarsku, k tomu CERNu, když měl nějaký takový, tak jsem si to poslech, udělal jsem si o to obrázek, no, mě by spíš zajímalo, jak to funguje, kdyby pan Doležal mluvil o tom, jak to funguje opravdu, Trump a ta protiváha proti Trumpovi, tak to by bylo zajímavé, když jsme si udělali obrázek, od toho tam byl. A nemá cenu už na tohleto vůbec se to tomu zabývat, protože lidi už tam vám posílají ty maily, jenom spíš jako, aby vás nadvedli. No, takhle jedna paní mi třeba, tak jedna paní mi napsala, že neposlouchá všechny naše pořady, takže to vysvětlení neslyšela. Že jo, tak a těch takových lidí bylo víc a byli někteří, kteří poslouchali jenom pana Doležala a ptali se. Proto to říkám dneska po třetí a naposledy. Opravdu naposledy. Já měl počítač, teď jsem si ho přivez od doktora, tak jsem ho zapohil, protože mi nešel internet na tom, tak teďkon už jsem celá zapnul a já jsem chtěl říct, že jsem tam na začátku mluvil o té Pekarovi. Já dneska to poslouchal půlhodinovou debatu, tak jsem jí jako chválil za ty, co má tu vizi, tak jsem jí za to chválil za tu vizi, protože je v tom případě nevolitelná. Ano, ano. Dělá. Ale jednu věc vám řeknu, já jsem někde nečet, někde jsem se toho dohrabal, anebo že ty sirotky z toho Řecka, že tady je 200 rodin, který jsou ochotní si je okamžitě vzít. Ano. Já proti tomu nic nemám, jo. Ovšem zajímalo by mě, kdo ponese zodpovědnost a jakou ponesou zodpovědnost, až ty děti se vymknou kontrole a něco tady způsobí. Jestli ta rodina, která si je tam dobrovolně vezme, potom půjde před soud a bude se zodpovídat za to,
že vlastně to dítě, jestli to je ošetření právně. To se nikdy nepsalo, abych se vám přiznal. No právě, no. Tak když budeme, kdybychom jako to nehrotili, jo, jo, že to jsou nějaký zabijáci, a stačí, když ukradne spolužákovi ve škole, protože budou chodit do školy nebo někam, nějakou hodnotou věc, no tak jestli jako ty rodiče budou ochotní potom hradit ty škody, hradit školy na všem, ne, protože to jsou děti nezvladatelní, což je logický, ne, a tak to by mě zajímalo, to by spíš byl takový námět na to, aby někdo řekl, tak si je vemte, ale musíte nést právní odpovědnost, jako neseme my, co vychováváme svoje děti, tak za svoje děti neseme odpovědnost v případě, že udělají nějakou škodu nebo někomu ublíží. Pane Pilce, já vám řeknu pravděpodobný důvod těch 200 rodin. Protože Evropská unie vypsala ohromné dotace na lidi, kteří si budou brát k sobě tyhle ty Araby a tyhle ty lidi, tak těm lidem se jednalo o veliký peníze. Vzpomeňte si jenom, že každý tenhle ten migrant má podle platných zákonů nárok na 21 tisíc měsíčně minimálně, a to včetně dětí. Takže oni to dělají kvůli penězům. Já to vím, že to je jako peníze, pane Kapal. To mi bylo naprosto jasný. Jo, ale tady jde o to, že když teda já to zkusím napsat jako nějak na Facebook Tomiovi Okamurovi jako námět nebo lehkou větu, ať se o to zajímá, jestli by to prošlo, tak aby byla ošetřená tady ta stránka věci, jo. Protože jestliže já to vím, že to dělají za peníze, to je logický, ne. U nás nikdo normální by to neudělal, ne. Jistě. Aby si vzal. Já jsem mluvil s jedním takovým známým a říkal, on to taky preferoval tuhle tu možnost, ne? A já se říkal, kdybych měl tvůj nápad, tak bych požadoval třeba, já nevím, jo, dítě do 2 let stáří a automaticky s plnou adopcí, právo na adopci, s plným právem na adopci. Jo, tady ta šance by nějaká teoreticky byla, když už teda, ale jakmile to je přes 5 let nahoru, tak je konec. No jistě. No, navíc, no, pane Pilci, tady ještě jiná věc. U nás ubývá rodin, které žádají o adopci dětí. No, ale vím. Protože, a to je paradox, pokud si vezmete dítě jako za své, budete ho adoptovat, nemáte vůbec žádnou státní podporu, jako třeba ty pěstounské rodiny z povolání, ale dostanete pouze jenom to, jako dostává každý normální rodič, který má své vlastní děti. Proto tady je ohromná spousta žadatelů o pěstounskou péči, protože ty lidi podle zákona stávajícího smějí ty děti mít jenom rok, aby si nevytvořili mezi sebou vzájemně vztahy, ale dostávají právě ty peníze. Jo? Já vás přeruším, můžu vás přerušit. Moje sestra se na to dala, protože ona má takový hodně opravdu cítění. Teď má rok klučíka, bude ho odezdávat do další, bude pokračovat. Ano. 6 měsíců bylo. Když ho museli odebrat matce, která ho nezvládala absolutně, takže vím, kde, jak to funguje úplně přesně v praxi, a zatím nevím, jak se s tím ona srovná, sestra, až ho bude předávat, zatím teda se tváří, že dobře, ale on si jakoby tohle, já bych řekl jako, že to je zahrávání si s city hrozným způsobem. To dítě bylo fixované na ní, teď mu změní tu dlouhodobou péči a pak bude pokračovat třeba ještě do další rodiny. Jo. Ano, je to tak. To se mi prostě vůbec nelíbí. Ne, je to krutý. Je to anglický systém, tohle to vymysleli v Anglii, právě proto, aby se neudělali vazby na děti, na ty rodiče navzájem. Já jsem tady měl kdysi paní doktorku Vodičkovou, která pracovala celý život s dětmi, pak založila, byla zakladatelka Klokánku a tak dále. A ta na tohleto téma prohlásila, že to je to nejkrutější,
co mohli vůči těm dětem a jejich psychice udělat. Protože ty děti budou vykořeněné. Oni nebudou mít vůbec zázemí, oni nebudou mít rodinu, oni nebudou mít nic. Oni budou chodit od ruky do ruky, a protože se budou až do 18 let střídat u těch rodin po roce, nevytvoří si zázemí a proto potom se z nich stanou naprosto citově ploší lidé, kteří nebudou vůbec mít soucit, nebudou umět vyznát někomu lásku, nebudou umět s nikým žít, protože jim takhle bylo to dětství zničené. Je to něco příšerného. Bohužel pro prachy se dneska dělá všechno a nekouká se na nic. Ne, já ty peníze třeba konkrétně u té mojí sestry nejsou prioritou. Jo? Prioritou je, protože ona se starala o důchodce, dělala jim ten servis taky přes nějakou takovou tu organizaci pomocte, jo? Že chodila je umývat a starala se o ně, dělala to kolik, já ani skoro 5 let, proto, ale měla ten nápad, nebo nápad ne, ale měla pořád jako touhu tohleto jako pomoct. Jo? Ona pomáhá, ona to je zrovna konkrétně osoba, která strašně ráda jako pomáhá těm bezbraným, ale ten důsledek si prostě nějakým způsobem nedokáže domyslet, co to bude. No. Jasný, já to považuji. Já když se to tehdy připravovalo, tak já jsem proti tomu hrozně moc nadával ještě v novinách a nesouhlasil jsem s tím. A hlavně, když jsem to viděl v té televizi, jak to obhajuje ani ne 30-letá ženská, která nikdy neměla děti, tak jsem říkal, co tam může o dětech vědět. A taky to tak dopadlo. Ale to je... No a tyhle ty lidi, vrátíme se teda k tématu, k těm uprchlíkům nebo k těm sirotkům. No, tak radši. No. Tady se jedná o jinou věc, pane Pilci. Tady se jedná o to, že už jsem o tom hovořil, že neexistuje čistý sirotek. V arabských zemích neexistuje čistý sirotek. To znamená, podle ženevské konvence, ta snad platí od roku 46 už, mají právo tito azylanti na scelování rodin. No. Uvidíte, kolik potom se jich 20-30 příbuzných přihlásí a jestliže oni tady dostanou pobyt, třeba trvalý, ti sirotci, tak oni se přihlásí, jakože jsou jejich širší rodina a podle toho této konvence my je budeme muset přijmout. O to tady jde. Akorát tam ještě hoří ten paragraf jeden, že my nesmíme, nemáme právo vůbec si vzít ty děti, ne? Když to bylo taky, jakože... To je důvod, to je, pane Pilci, důvod, proč se tomu brání Hamáček, protože Bašar Asad vydal mezinárodní komuniké o tom, že Sýrie má zákon o poskytování veškeré péče sirotkům syrským na celém území Sýrie a všechny děti, které by byly ze Sýrie odveženy nebo dány někam jinam, tak se považují za únos. A to je a žaloba na, u Mezinárodního soudu pro únos. Takže to je asi ten důvod, proč se tomu Hamáček zatím brání. A to se paní Pekarové z TOP 09 taky hrozně nelíbilo. Proč se tomu brání? No, protože bychom čelili dalším mezinárodním soudům. A nebo to, že navíc se ukázalo, posledně, než jsem mi rozbil, mě pad internet, to mě nešel tam naladit, všade ho mám, tady v bytě v počítači a tady ne. Tak jsem ještě viděl Šojdrovou, kdy ona přiznala, že to budou Afgánci, Pakistánci, vůbec nic ze Sýrie, jo? A že to je přes 15 let. Nebo 15 až 17. Let. A tam je to o to horší, že ty v těchto státech oficiálně válka není. No přesně, no. Takže vlastně oni furt si mění pravidla hry, jo? Neustále hledají kličky, jak to ospravedlnit, tady ten nápad. Ano. A hlavně bylo tam, já jsem viděl tu reportáž Šojdrová a nějaký poslanec, nevím, jak se jmenoval. Zdechovský. Prosím? Zdechovský.
Ne, Soczem, Socani. Jo, jo, jo. A ten to tam rozporoval těžce a ona tam z něho udělala blba. Jako já se divím tomu, že tyhle lidi furt mají prostor, neustále mají prostor, ty svoje nesmysly vykládat veřejně kamkoliv, kdykoliv, nikdo nestopne. Jo. Já si říkám, kdyby, já nevím, ani ne setinu toho udělalo SPD, tak bude oheň na střeše. Ano. A tady tyhle lidi už můžou cokoliv a mají prostoru, jak si řeknou, jo. A pak se diví tomu, že nikdo nesnáší Českou televizi, že jsme alergický na Český rozhlas, protože to je neustále pořád posloucháme. Někdy si myslím, že už mají takový scénář před sebou a odškrtávají si tam. Kopnul jsem do Ruska, kopnul jsem do Maďarska, kam jsem ještě nekopnul, tady. Jo, tak to, já už ne, to, lidi už to odmítají poslouchat. To je to smutný právě. Tak a teď jste uhodil, pane Pilci, hřebíček na hlavičku. Proč se tak fašizuje ta sluníčkářská klaka? Protože oni vidí, že jim to lidi přestávají žrát. Stále čím dál tím víc lidí jim přestává věřit. Oni ztrácejí nervy a proto sahají až k násilí. A jak jsem říkal, tady v tom případě ty muslimky Procházkové, Petry, tak tam se jednalo o cílenou, připravenou provokaci, protože kdyby ten redaktor toho Sputniku jí tu facku vrátil v rámci genderové politiky, není rozdíl mezi ženskou chlapem, tak proč by se nebránil útoku, tak by to byl taková smršť sluníčkářská, protože bohužel jim patří média, že by jsme jenom čuměli. Proto já jsem ocenil rozvahu toho Vladimíra Franty. No je to tak, no. Je. Tak jo, pane Kampale, tak jsme popovídali hezky, co bylo, a já se ještě podívám teď, co máte zítra pozici, abych to stíhal. Jasně, podívejte se. Máme toho už na příští týden taky zase dost. Dobrý, tak si mějte. Mějte se, nashledanou. Tak já teď vemu SMSky, abych byl spravedlivý. Tady, dobrý večer, chci jen upozornit na Parlamentní listy 24.11. Vlastimil Tlustý, uvozovky, lidé chodí demonstrovat s chvilkaři, říká, že z nich bude asi nová strana. Díky vám za rádio, Ema. Paní Emo, pan Tlustý se mýlí. On se mýlil už v životě mockrát. Byl to kovaný ODSák z toho prvního ranku ODS, když to pan Václav Klaus starší založil. A už tehdy se často mýlil. A teď se mýlí taky. Z milionu chvilek nikdy politická strana ani politické hnutí nebude. Protože, jak jistě víme, tak na tu Letnou přijdou lidi, kteří tam dostanou dopravu z toho venkova zadarmo. To je jedna věc. Druhá věc, přijdou se tam podívat lidi na ty určité umělce s úvozovkách, já je za umělce nepovažuju, zpěváky a tak dále. A za třetí to spojí, jak mi to napsal jeden náš pan posluchač, že mu nabídli od někud z Moravy cestu autobusem zadarmo, tedy ne zadarmo, vstupné dobrovolné, takže tam dal 20, protože je důchodce, tak tam dal 20. No a říkal, a za 20, abych se podíval do Prahy a zpátky, no proč bych to neudělal, že jo? Ale kdyby z nich vznikla politická strana, tak by ve volbách neuspěla. To by byl debakl. A to si nemůžou a nechtějí dovolit, protože potom by přišli o ty peníze, které jim jdou z norských fondů, z americké ambasády, od Sereše a já nevím, odkud ještě, že si za ně může pan Minář jezdit na exotické dlouhé dovolené, nebo se dokonce zvažuje, že si za ty peníze koupí dům. Tak to jenom, abyste viděli, o co mu jde. Paní Emo, nebudou politickou stranou. Na to dám krka, mám jiný den. Tak, zdravím a velesklon. Pane Kapale, nezlobte se, ale jakmile mě bude fackovat nějaká kunďaba, budu ji fackovat tak, že bude mít to kousavé dozadu. V případě nutnosti uhodím ženu. Jiří Sovák, film Světáci. Takže asi tak. Nemohu dopustit, aby chlapskou část populace fackovala muslimská špína. To udělat nějakému slimákovi, taky uřízne makovici. Díky, krvopřísedník Honza Skalup. Pane Honzo, krvopřísedníku, pokud by se jednalo o nějakou ženskou z ulice muslimskou,
nebo u nějakou ženskou, která to neměla připravené mediálně, tak vám dám za pravdu, já bych to udělal taky. Jo? Mně už se to taky stalo, že úplně nějaké vymyšlená rozepře na silnici někde, ženská vůbec přehlídla, že člověk jede, a začala se ještě rozčilovat, tak jsem ji chtěl umravnit a ona mi vlepila facku a dostala druhou. Ode mě teda, až spadla. Jo? Takže to je něco jiného. Ale kdybych byl já na místě toho redaktora Sputniku Vladimíra Franty, tak se zachovám stejně, protože on moc dobře věděl, že to je připravená provokace a on nechtěl riskovat, aby se strhla mediální smršť od televize, přes rozhlas, přes tyhle ty sluníčkářské weby, přes Šafra, přes Šídla, já nevím, přes Slonkovou, Jandu, aby se strhla na Sputnik smršť špíny. Takhle to bylo přesně opačný styl, teda způsob a výsledek. Jak jsem říkal, lidi radši dají přednost Sputniku před Deníkem N. A paní Procházková si Petra Procházková, to je pitomý, že má na jednu stranu stejné jméno jako skvělá Lenka Procházková, takže Petra Procházková, válečná zpravodajka, takže se jasně odkopala a já si myslím, že už lidi věřit po tomto incidentu nebudou. Ale jinak, kdyby to nebylo takhle připravené, tak s váma souhlasím, já bych si taky nenechal od nikoho mlátit, od nikoho. Tak další SMS. Pane Kapal, v Praze před několika týdny popadali údajně 16-letí Afgánci, pobodali údajně 16-letí Afgánci. To je ta největší svoloč. A toho, koho nám sem chce Šojdrová natáhnout, nezletili Afgánce, údajně děti. Podobné dětičky, co pobodali také chlapa v nákupním centru na Chodově. Tu mrchu Šojdrovou snad Bůh strestá. Fuj, díky, Petr z Prahy. Víte, pane Petře, co mě, když s tím ta Šojdrová vyjela poprvně, tak jsem říkal, ta si chce získat jméno do evropských voleb, aby se dostala ke korytu. A věřil jsem, že český národ, a to i Pražáci, to pochopí stejně jako já, že to je nesmysl. Že si sem jenom budeme dovážet budoucí džihadisty. Jak vidíte, ono jí to vyšlo v Evropském parlamentu, za peníze celé Evropy je i teď. Takže bohužel, ale jinak máte pravdu, tyhle ty lidi, ty jsou snad nejhorší, ti Pakistánci, Afgánci, to je opravdu nejhorší svoloč, která se do té Evropy leze. Teď jsem četl dneska, že se v Birminghamu, mimochodem Birmingham je další velké město, které už spravují muslimský starosta, tak tam, jinak ve Velké Británii je zákaz, ne ve Velké Británii, konkrétně v Anglii teda, protože Velká Británie i Skotsko, Irsko, to nevím, jestli Wales, to nevím, jestli to tam platí taky, ale v Anglii platí zákaz nošení jakýchkoliv nožů a bodných zbraní, včetně malého nože rybičky. Jo? Ani tu nesmíte mít tam, jinak je to trestný čin. A tam napadlo nějaký gang mladistvých 14, 13, 15, 16 let s mačetami lidi v multikině. Zasahovalo tam snad stovka policajtů, jenomže anglický policajti nemají zbraně, no takže a nesmějí používat žádné chvaty a takovéhle věci, takže jich bylo spoustu zraněných. Jestliže se tam stal případ, že se muslimská ženská zastala žida, který ho napadl někdo na ulici, tak toho byly plný noviny i u nás, ale tady v tom případě, dneska jsem to čet, kdo byli ti útočníci, dětští útočníci, tak to tam nenapsali, ale my to víme. Birmingham totiž patří k městům, kde už v podstatě na ulicích vládnou muslimské gengy. Tak, jdeme na další. Tak zdravím vás, v Českých Budějovicích čím dál více potkávám chlapce z rovníkové Afriky. Si tak říkám, odkud se tu vyloupli, Pavel? Tak odkud by se tu vyloupli? Já vám řeknu, pane Pavle, podle našeho mainstreamu, podle paní Procházkové, Petry Procházkové, podle pana Hamáčka a dalších sluníčkářských individuí, tak máte asi vlčí mlhu. Tady žádné migranty nemáme přeci, co by tady dělali, když sem k nám nechce nikdo chodit. Tady aspoň vidíme, jak lžou tyhle ty hajzlové. Lžou.
tady, když jedete na Kladno, tak jich tady máme plno. Když se jedete podívat do Prahy, i odpoledne, na Staromák, tak jich tam máte plno. Na Václavák máte jich tam plno. Takže ať nám tady nelžou. Vždyť to všichni vidíme. Další SMS-ka. Dobrý večer, pane kapale. Výrok, který ponesl Tomáš Pečinský k incidentu paní Procházkové o tom, že z vyššího principu mravního není zločin udeřit novináře Sputniku, tak já k tomu říkám, že v určitých dobách nebylo zločinem z hlediska vyššího principu mravního udeřit Žida nebo Kulaka. Zkrátka je vidět, odkud co pramení a kam nás tihleti sfašizovaní liberální lepší lidé, nenávistní váleční šváči vedou. Jan od Olomouce. Máte naprostou pravdu, já už jsem to tady říkal. Nejenom, že se Evropská unie fašizuje, říkám to tady několikrát a opakovaně, tak se nám tady fašizuje i naše sluníčkářská klaka. On jich je hrozně málo. Když si vemete, že to je jenom promile procenta lidí, takže pan doktor Valenčík spočítal, že těch 250-300 tisíc lidí podle leteckých fotek, a tak, že tam nemohlo být tolik. A pak jsem dostal mail od jednoho geodeta, který si získal letecký snímek z dronu, označil si tam takovou červenou čárou, si označil, jak na té ohromné Letné stojí ta skupina lidí, a spočítal, že jich tam bylo mnohem a mnohem míň, než on, to oni to říkali. Takže je jich jenom trocha. A protože už jim na to občanstvo neskáče, už jim přestávají lidi věřit, tak se začínají fašizovat a začínají sahat k násilí. Přesně tak, jako ve 30. letech Adolf Hitler. Takže tím, že oni vlastence nadávají vlastencům neonacisti, xenofobii, rasisti a já nevím, co ještě, tak ti vlastenci se chovají slušně. Když to tato sluníčkářský, ta chátra, ta se teď fašizuje a paní Petra Procházková dala všem těmto idiotům návod, že když se začnou mlátit lidi, kteří nezdílí ten sluníčkářský názor, takže se nic neděje. A já se jenom divím policii České republiky, která má ve svých zákonech uvedený paragraf, že jakmile se dozví z jakéhokoliv podnětu, z jakéhokoliv zdroje spáchání trestního činu, že je povinná ho prošetřit. Já se domnívám, že alespoň jeden jediný policista ze všech asi 40 tisíc, nebo kolik jich máme, ani nevím, ten záběr televize Raptor viděl o tom, jak paní Procházková za prvé vyrazila mu telefon, což znamená, že to byl útok na osobní vlastnictví, a za druhé to bylo fyzické násilí. Já se divím, že jsem se nikde nedočetl, že paní Petra Procházková byla pozvaná k výslechu a vyslýchaná pro spáchání dvou trestných činů. Protože jestli platí zákony pro všechny, tak by měla být policií České republiky stíhána. Oni možná by z toho udělali přestupek, tak by měla za to dostat aspoň 5000 pokuty, když nic jiného. Tak vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se? Já vás slyším, vy mě taky? Já vás taky, dobrý večer. Dobrý večer, Marek. Takže jenom reaguju. To vaše vyprávění o fackování žen, tak to mám podobnou zkušenost, je mi 74, to bylo jednou v životě. A ten problém s takzvanými sirotky nebo vůbec tou pěstounskou péči, to by mě v životě nenapadlo, že by to bylo možné, aby každým rokem se měnili v úvozovkách rodiče. Představte si sám sebe, kdyby se v základní škole každý rok chodil do jiné školy, i místně. Ano. Hrůza. Hrůza. Takže tady, jestli takový zákon platí, tak je na nejvýš potřebné nějaká iniciativa, protože každý dospělý, pokud chodil do základní školy, si uvědomuje, jaká by to byla hrůza každý rok měnit školu. To je můj
Máte pravdu. Moje úvaha nad tou hrůzou, která zřejmě existuje. Takže to jsem vám chtěl jenom říct, že v tomto je to děs a běs. Ale jinak vám držím palce a smyklám před vámi klobouky před vaší četbou o Bohatýře, kdy pláču, když jsem to čet jako 14 let. Takže vám přeju všechno pěkný, hezký večer. Děkujeme, naschledanou, dobrou noc. Tak vážení přátelé, já si teď dám do 8:45 přestávku. Doufám, že mi to prominete, ale já si potřebuju trošku, a taky v tom řeku úplně vždycky potřebuju si odskočit. A ve 8:45 se zase uslyšíme a budeme pokračovat ve čtení SMS-ek a v telefonování. Takže do 8:45 si dáme chvíli písniček. Jsem tady zpátky a jsem tady pro vás, vážení přátelé. Takže pokračujeme v SMS-kách a znova opakuji, můžete i telefonovat. Tak beru tedy SMS-ku. Dobrý večer, ctihodný pane Kapale. Děkuju. Jste super. Měl bych námět na pozvání hostů pana Lendy, Ovčáčka nebo rovnou pana prezidenta. Co myslíte? S ústou Jirka Kaprál z Brna. Tak panu Ovčáčkovi jsem psal, pana prezidenta jsem žádal bez odezvy. A pana Landu, já nejsem příznivec pana Landy. Člověka, který si říká žito, tak toho bych... Nejsem příznivec pana Landy. Jdeme dál. Dobrý večer, pana Kapale. K tomu útoku na novináře Sputniku. Nejhorší je schvalování od dalších novinářů. Šídlo, Mitrofanov a další, kteří ten útok schvalovali a podporovali. To nás budou za chvíli střílet jako nacisti. Pavel Hamous od Kladna. Jáno, máte pravdu, já jsem o tom hovořil, protože oni totiž ztrácejí nervy. A protože ztrácejí nervy, tak se uchylují k násilí. A já mám obavy, že se za chvilku začnou dělat z těch sluníčkářů takové bojůvky, takové oddíly zvláštního nasazení a že budou mlátit všechny, kteří nebudou s nimi souhlasit. A teďka se jedná o to, zdali se donutí policie, aby konala. Já být tím panem Frantou, Vladimírem Frantou, tak bych dal na paní Procházkovou trestní oznámení pro fyzické napadení. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Paní Procházková svým jednáním jen potvrdila, že je jim násilí vlastní. Přesně tak. Nic nového pod sluncem. A co se týče českých médií, tak těm nevěřím. Bohužel už vůbec nic. Zdravím, Marian K. ze Severní Moravy. Pane Mariane, já jsem nedávno četl statistiky, zhruba před rokem, nebo možná rokem a půl, jsem tu statistiku četl. Není to statistika českých médií, byla to statistika, myslím, že z Německa, který si dělali tady nějaký, jsou to čeští redaktoři, něco podobné jako Sputnik, ale je to něco z Německa, mám takový dojem. A před tím rokem a půl bylo 25% lidí, kteří uváděli v těch anketách, že už nevěří mainstreamu. A teď jsem četl nedávno, že ten už to asi o 12% narostlo. To znamená, že čas od roku přibývá lidí, kteří nevěří mainstreamu a přibývá lidí, kteří poslouchají a čtou alternativu. A jestli se něco paní Petře Procházkové povedlo, kromě toho, že se teda totálně odepsala od všech slušných lidí, protože fackují jenom hlupáci, tak kterým dojdou argumenty, tak se jí povedlo to, že spopularizovala Sputnik. A to si myslím, že nebylo v jejím plánu. Nevím, čím to je, ale tito lidé opravdu nepřemýšlí. A na druhou věc ještě, podívejte se, chtělo by to, já mám dojem, že ještě v knihkupectvích jsou knihy a statě pana Billa Warnera, to je americký profesor, často ho tady cituju,
který se zabývá islámem, Koránem a chováním muslimů celosvětově už snad 35 let. Přednáší o tom na amerických univerzitách a on tam v jedné té stati píše, že právě u muslimů je násilí zcela běžné. A to nejenom násilí na káfirech, tedy na nevěřících, což jsme my, ale i mezi sebou, protože tam se mydlí jeden klan s druhým klanem a hlavně naprosto běžné je násilí na vlastních ženách. A dokonce tam Mohamed v těch svých sírách uvádí návod, jak být ženu, aby to co nejvíc bolelo, protože si to zaslouží, a aby to nezanechávalo viditelné stopy. To je Korán, to je Mohamed. Takže jestliže paní Petra Procházková má za manžela muslima, tak musí být konvertita k islámu. Tak by mě zajímalo, jestli doma to též, co radí Mohamed svým věřícím, provozuje ten její manžel vůči ní. Moc by mě to zajímalo. A tohle to by si měli uvědomit všechny evropské ženy a dívky, které by si chtěly něco začít s muslimy. Já jsem nedávno četl, že v Německu 19-letý migrant chodil s 16-letou holkou a když ta holka už měla dost toho jeho násilí vůči ní a rozešla se s ním, tak on ji zavraždil, on ji zabil. A tohle to by si měli uvědomit všechny ženy a dívky, nemuslimky, které si tady v Evropě s těmi muslimy něco začínají. Já jsem přesvědčen o tom, že nejenom s muslimy, ale i s těmi Afričany, protože u nich je to dvojnásob platné. Nejenom, že jsou muslimové ve většině taky, protože většina Afriky, která sem chodí, tedy těch emigrantů ilegálních, jsou muslimové, ale Afričané to mají, to násilí v krvi taky. Tak, podíváme se na další. Dobrý večer, pane Kapale, jen pro odlehčení. Milion chvílek po brněnsku. Milion křivých šméček, píše Eva Stišnova. Ano, jsou to křiváci, máte pravdu. Ale víte, ono, všichni ti lidé, kteří tam na tu Letnou přišli nebo jdou na ten Václavák, tak já jsem četl nedávno příspěvek v nějaké té diskuzi. Já bych se přiznal, tak já občas si vemu ty články a čtu si ty diskuzní příspěvky, protože ono to je vypovídající. Ono to vypovídá o tom, o náladě a o myšlení lidí. A tam, jak říkám, byla několik lidí, psalo, že tam jdou jenom proto, že to berou, hlavně z venkova, že to berou jako kulturní zájezd do Prahy. A dokonce tam jedna paní napsala, že se tam nechali přivést, ale okamžitě z té Letné odešli a šli se podívat na hrad. Takže i takový lidé tam jezdí. No ale většina z nich tam na té Letné kouká a poslouchá ty herce, protože je chtějí vidět na vlastní oči a ty zpěváky a všechny tyhle ty zrádce. Jinak z Brna jsem teď dostal, nebo přečetl jsem si docela pozitivní, velmi pozitivní zprávu, že brněnská radnice zakázala neziskovkám chodit do škol, aby tam byly děti. Tak jestli se po posledních komunálních volbách vyměnila brněnská radnice, tak je to jenom dobře, protože já se taky domnívám, že ty radnice všude po České republice, všude, by měly trvat, protože zakladateli škol jsou města. Ty školy patří pod města. A města tudíž by měly dodržovat a vyžadovat od škol, aby dodržovali platné zákony. A žádný zákon zatím nezrušil platný, dosud platný zákon o tom, že české školství musí být apolitické
a je v něm zakázané jakékoliv politické a náboženské, řekl bych, propagace. Takže ti ředitelé, kteří povolí těm neziskovkám a nebo těm náboženským, třeba islámským nebo i jiným kazatelům návštěvy a blbnutí dětí ve školách. Já jsem nedávno viděl fotku na internetu, jak v některé, ani nevím, kde to bylo, bylo to na základní škole, protože ty děti byly malé, tak jak tam mají kobarečky takové malinké a učí se tam modlit Kaláhovi. Ty děti neviděli, o co se jedná, ale toho ředitele, který tohle to dovolil, já bych hnal k trestní odpovědnosti. Protože nedodržuje platné zákony. To samé jsou střední školy, které prosazují takzvané studentské volby, kde tam dělají, vymejvají těm dětem, politicky vymejvají hlavy, mozky a potom ty děti tam hlasují, koho by chtěli, aby byl v parlamentu. Samozřejmě je to totální nesmysl. Ty výsledky jenom podporují Piráty, Topku a podobné strany a ti ředitelé nebo ředitelky, kteří toto umožní, tak porušují zákon o apolitičnosti škol. Mělo by se to trestat. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Dotaz k 16.11. z akce Inventura 30, které jste se účastnil. Nechápu, proč jinak výborná Raptor TV nezveřejnila vynikající projev váš a pana Vandase. Projev pana sociologa Hampl a černohorské zveřejnili. Děkuji, Zuzana, Pardubický kraj. Já nevím. Já jsem byl taky překvapen. A ani nevím, abych se přiznal, jestli, a to bych rád věděl od vás, našich posluchačů, jestli to televize Raptor vysílala přímým přenosem a potom udělala nějaký záznam, to nevím. Ale jestli televize Raptor nevysílala to setkání Inventura 30 přímým přenosem a dala tam jenom Černohorského a Petra Hampla, který je jinak vynikající, tak já bych to rád nějakým způsobem zjistil, protože by to mohlo korigovat můj vztah k této televizi. Já to považoval bych to, pokud to nevysílali přímým přenosem, ale jenom ze záznamu a nedali tam všechny projevy, tak v tom případě to není nestranná a řekl bych nezávislá televizní stanice, ale začíná tam cenzura, která nám tak vadí u České televize a vůbec mainstreamech a veřejnoprávních médií. Protože my, pokud vysíláme něco přímým přenosem, tak vysíláme všechno. Ať jsou tam lidé, se kterými souhlasím nebo nesouhlasím. Například uvedu konkrétní případ. My jsme dělali přímý přenos skvělé akce v Příčovech, kde vystoupil, podle mého názoru, velice, no řeknu, vystoupil tam jenom pan Ponert, nebudu tam žádné přívlastky dávat, s tím nesmyslným, s tou nesmyslnou myšlenkou, že v podstatě jsme se nerozdělili se Slovenskem legálně a že pořád trvá Československo a že neplatí žádné smlouvy a naše členství v Evropské unii a v NATO. Zkrátka takový šílenosti, nesmyslnosti, které on opakuje do nekonečna. Já s tím hrubě nesouhlasím, protože ho to považuji za naprostý nesmysl a vůbec neberou v potaz, že vznikl v té době speciální zákon, který odsouhlasili obě komory parlamentu. A tento zákon umožnil zákonné rozdělení Československa. Já jsem nebyl rád, byl jsem proti tomu, nicméně tehdejší poslanci to uzákonili a ten stát se rozpadl. Ale je rozpadnutý nebo rozdělený legálně. Jinak by nás nemohlo uznat OSN a všechny další organizace a nemohli bychom se třeba zúčastňovat jako dva státy na mistrovství světa v hokeji, ve fotbale a takovýhle věci. A na všech sportovních záležitostech, ve všech sportech. Tak, ale přesto jsme ten projev v Příčovech
Zdeňka Ponerta vysílali tak neskráceně, necenzurovaně, tak, jak to tam řekl, protože my necenzurujeme. A jestliže opravdu TV Raptor by chtěla cenzurovat, pak je mi líto, ale s cenzorskými médii Svobodné rádio spolupracovat jaksi nehodlá. To je pro vás, paní Zuzano, já už jsem se to taky, už jsem se to dozvěděl od mailů dokonce, že mi to lidi psali, ale znova opakuji, já nejsem vůbec, nevím, jestli náhodou tu akci nevysílali přímo. Pokud by vysílali přímo a potom dělali zkrácený záznam, pak by to bylo něco jiného. I když taky nepochopitelný. Ale uvidíme. Uvidíme. Nějakým způsobem bych rád to zjistil, protože to je pro mě dost podstatný. Opravdu je to pro mě dost podstatná záležitost, protože aby někdo cenzuroval, jak Tomáše Vandase, který to všechno organizoval, a mě, který tam nebyl vůbec za žádnou politickou stranu, ale za nezávislé médium, za nezávislé rádio, byli jsme pozvaní a oslovení Tomášem Vandasem, organizátorem, abych tam přednesl nějaký projev, pak považuji to, tu nedání na tom internetu, v té televizi, za velmi vážné porušení etiky nezávislého alternativního média. A vyvodil bych z toho patřičné důsledky. Tak asi nějak. Ale byl jsem z toho, když jsem se to dozvěděl, tak jsem z toho byl taky docela špatný. Jdeme dál. Jinak ještě k tomu, ono v podstatě zase na druhou stranu, tak jestli tam nedal projev Tomáše Vandase a mě, tak to ukazuje na úroveň myšlení. Takže asi tak. Další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapale. U nás v Pardubicích jsou Tunisani a pracují v Ronalu. Jeden je tu půl roku a už se stačil oženit s mladou holčinou, tak je tu natrvalo. Mám to naproti, kde bydlím. Jana Kučerová, dělnická strana sociální spravedlnosti, Pardubice. Paní Jano, a to je ta největší tragédie. Do Pěruna, co pak tady nemáme pro ty mladé holky dost pěkných českých kluků, že si musí nabalit nějakýho Afričana? Vždyť ani nezná jeho kulturu ta holka taková, protože jsou nevzdělané ty holky. Nezná ani jejich zvyklosti. Neví, do čeho jdou. A pak to dopadá tak, jak o tom hovořili před časem mnohé bývalé manželky muslimů, které konvertovaly k islámu a později, když to nebylo k životu, tak mnohdy přišli o děti, protože jim ti muslimové nevrátili. A oni si zachraňovali život útěkem na českou ambasádu, aby zase konvertovali pryč z islámu. A dokonce o tom hovořím na některých těch setkáních. Ještě když to udělal Martin Konvička za IVČNR, tak tam jedna taková ex-muslimka o tom životě s muslimy hovořila. No a Tunisané jsou taky muslimové. Takže já to naprosto nechápu a obávám se, že budou jednou hořce svého činu litovat. Tak teď máme telefonát. Dobrý večer. No. Dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer, pane Kapale. Můžete hovořit, jste ve vysílání, ano. No, dobrý večer. Já vás zdravím a zdravím posluchače. A můžete vysvětlit vaše poslanectví, když jste byl jako poslanec? A můžu se vás zeptat, proč vás to zajímá? Já vám řeknu jednu věc. Já se domnívám, že 30 let staré záležitosti, soukromé záležitosti, jsou jenom mojí věcí. A nikomu nejsem povinen se z ničeho zodpovídat, to za prvé, a za druhé, kdo chce, tak si to zjistí doslova. Naschledanou. Takže to byl provokatér, tohleto. I to se děje. To je přesně ono, co oni chtějí, aby se člověk začal
začal vysvětlovat, obhajovat něco, co se stalo kdysi a dávno. Do této role se těmhletěm lidem, kteří si taky říkají, že jsou vlastenci a přitom chtějí jenom tu vlasteneckou, řekl bych, frontu rozeštvat, tak s těmi já se opravdu bavit nebudu. A abych se nechal donutit nějakému vysvětlování, vážení, na to, na mě, neskoušejte. Tak nevím ten telefon, uvidíme, kdo to je. Dobrý večer. Haló? Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Já slyším ještě to, že mluvíte. Tak to prosím vás, musíte si stišit rádio, protože to rádio má zpoždění 37 vteřin. Jo. Takže když chcete volat, tak musíte stišit rádio a poslouchat jenom telefon. A odpověď potom v rádiu eventuálně. Dobrý večer, tak tady Eva Svobodová. Já jsem se chtěla jenom vrátit k tomu pánovi, který říkal, že jeho sestra se stará o dítě na rok. Ano, ano. Což mě připadá úplně strašný. Úplně strašný, protože nevím, nechci nikoho obviňovat, ale jestli to dělá kvůli penězům, tak to je něco příšerného. Protože já mluvím sama za sebe, protože se starám o svýho postiženého vnuka, který mu bude teďka za chvilku 9 let. A za celou dobu starám, jsem ho dala dvakrát na 14 dní do ústavu a úplně jsem byla z toho jako na nervy. A když jsem si ho brala, tak ten chlapec byl úplně šťastný, že si ho zase beru zpátky. Jo, nedovedu představit, že by prostě dítě jeden rok bylo někde, pak zase šlo někam jinam. Jo, já to nedokážu pochopit tady toto. Já taky jako, jestli to někdo dělá pro peníze, tak to vůbec neuznávám, jo. No, nevím, prostě mě to tak vytočilo tady toto, jo, že musím na to reagovat, jako, no, tak nezlobte se. Já se nezlobím, já vás chápu, naprosto vás chápu, jenom abyste věděla, tak já mám velmi těžce postiženou pravnučku, velmi těžce, říká se tomu andělské děti. Jsou to děti, které nikdy nebudou mluvit, jenom výjimečně a s velkým úsilím se postaví na nohy. A i toto, teď jich je přes 2 roky, a i tohleto dítě, když tam přijde máma, tedy moje vnučka, tak to dítě se směje, mává rukama a i v tom svým těžkým postižením mozku pozná tu mámu. A já si nedokážu představit, že by byla někde rok, zvykla si na tu mámu, eventuální novou, pak ji zase někdo sebral a dali někam jinam. Já to opravdu odsuzuju. Přesně tak. No, to jsem vám jenom chtěla říct, že prostě tady toto nechápu, jako jo, prostě nedokážu to pochopit. Já vám ještě řeknu jednu věc v této věci. Já jsem byl až do posledních voleb, jsem byl několik volebních období v zastupitelstvu toho malého okresu, toho města, který pod sebou má 37 obcí. 37 obcí jsme tam jako řídili systematicky. A tam podle zákona jsme museli hlasovat o přijetí žadatelů o pěstounskou péči, kteří se do toho programu hlásili, a my jsme si je pozvali na pohovory, udělali jsme si takovou skupinu, já jsem byl členem té skupiny, a teď si představte, že tam bylo pozvaných 5 žadatelů rodin, tedy muž a žena, otec, teda manžela, manželka, a z těch 5 pozvaných rodin, jenom jedna ta rodina řekla, že se do té pěstounské péče hlásí, protože nemohou mít děti a chtějí ty děti, chtějí se o děti starat. Ty 4, a těch bylo víc, potom já jsem teda byl jenom u těch 5, tak ti 4 žadatelé řekli, že se tím vyřeší jejich finanční situace na úkor dětí. A proto já jsem byl zásadně proti tomu, dokonce jsem psal
ministryní tehdy sociálně demokratické vlády a uspořádal jsem v tom okrese a ve městě petici, která tam podepsalo to docela hodně lidí, kteří s tím nesouhlasili s přijetím tohoto zákona. Bohužel oni na lidi kašlou a udělali to. No, přesně tak. Ano, ano. Takže no. Já jsem rád, že jste zavolala, protože já říkám, já s invalidními s dětmi a s invalidy mám zkušenosti, protože to mám v rodině a nedokážu si představit, že by je někdo, ty děti, ale i ty, a o to horší jsou ty zdravé děti, že by někde měli. Navíc já jsem za minulého režimu přispíval na SOS, pravidelně přispíval na SOS Vesničky a jako novinář jsem s některýma těma pěstounskýma rodinama mluvil a mluvil jsem taky s rodinou, která měla 8 dětí a měla je nastálo a říkali, že to jsou jejich děti a ty děti jim říkali mámo, táto. A takhle já, a byli tam celý život, až do svých, dokonce nejstarší se kluk oženil, když mu bylo asi 32 let, jinak tam byl s nima doma jako normální syn. A tohle to já považoval a považuji za péči o děti. A ne tohleto střídání se po roce, kdy se stávají děti jenom obchodním artiklem. No je to je úplně něco nejhoršího, co může být. Ano, je to tak. Je to tak. Pane Kapale, děkuji vám za názor a dobrou noc. Dobrou noc. Tak já počkám, až paní podloží. A vemu ještě další telefon. Paní to zatím nepokládá. Takže já musím vypnout takhle volajícího. Ten posluchač nebo posluchačka, který teď volal, tak zavolá znova, protože já jsem musel nejdřív vypnout předešlou paní. Vemu další telefon, další SMS-ku zatím. Dobrý večer, pane Kapale. Pokud je nějaká změna v chodu Svobodného rádia, vyspan Doležal a jiné, co vyhradit na webu místo, kde by se tyto informace uvedly? Jinak Joe Doležal to vysílání na Svobodném rádiu ukončil velmi podivně. Nehodno dospělého, zlého člověka. Petra Procházková asi chrochtá blahem. Tolik prostoru, co dostala i v tomto pořadu, píše Iva. Tak ona, paní Ivo, já jsem tady už prohlásil dneska, že už na další e-maily a SMSky a dotazy na pana Doležela už nebudu reagovat. Říkal jsem to po třetí, jsem to vysvětloval a už to nebudu dělat. Takže nemá smysl, abychom to dávali někde na nějaký web a takovýhle věci. A to je jedna věc. A co se týče paní Procházkové, tak paní Procházková je známá osobnost, paní Ivo. A svého času, když popisovala situaci války v Čečně, v Grozném, tak byla na obrazovkách České televize skoro každý den, takže jestli jsme jí tady dali prostor, tak ten prostor jsme jí dali ne proto, abychom ji glorifikovali, ale abychom ukázali, jak se chová žena, která konvertovala k muslimu, k islámu a že jí není vůbec cizí násilí. Tak já si myslím, že to bylo na místě a to je jedna věc. A druhá věc, ona tím, jak se zachovala, tak v podstatě se před slušnými lidmi dehonestovala a udělala pěknou reklamu Sputniku. Tak to asi tak. Tak tady mi píše náš spolupracovník Lubomír Ajmut. Díky, Luboši, za tvoji práci pro nás, protože vážení všechny pořady, které si pouštíte z Svobodného rádia, které si pouštíte z archivu, tak to je práce Lubomíra Ajmuta, který nám dává hned ten večer po skončení pořadu, dává ty pořady do archivu. A ten mi tady píše, v televizi Raptor je i pan Kapal po panu Hamplovi, píše. Takže je to asi tak, jak jsem říkal, že to bylo v přímém přenosu a potom to toho záznamu tam dali jenom něco. Tak asi tak. Díky za informaci. Tak podíváme se na další SMSku.
Já jsem rád, že to tak je, Luboši, protože já bych opravdu musel přehodnotit vztah k televizi Raptor a to bych nerad. Tak dobrý večer, pane Gratimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia. Píši vám přesné znění toho zákona. Policie a státní zástupce je povinen zahájit trestní stíhání proti kterékoliv osobě, o které se dozví, že byl spáchán trestný čin. Bohužel tento zákon již 30 let nefunguje, proto je zde vše rozkradeno a vytunelováno a vlasti zrady se nestíhají. S pozdravem a přáním hezkého večera vám, pane Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Ano, pane Leoši, máte pravdu, 30 let se to vůbec neaplikuje, tento zákon. Policie si vybírá, co bude a co nebude stíhat. Přesně podle zadání. Bohužel je to tak. Ne všichni policajti. Někteří jsou slušní, někteří jsou poplatnější, tak bych to asi řekl. Já znám policisty, kteří, když se něco takového dověděli, tak potom šli a dokonce znám případ. A popisoval jsem ten případ ještě v novinách, když jsem byl, kdy policisté, jedno oddělení policejní, začalo vyšetřovat trestní čin, jenomže ten trestný čin měl nitky k vysoce postavenému člověku, a pak od svého nadřízeného dostali příkaz, aby odložili ten případ. Takže ono s těmi policisty to je i z druhé strany takhle. Oni by to třeba rádi vyšetřili, ale dostanou příkaz to zavřít. A to je to svinstvo, které se u nás pomalu 30 let děje. Tak jdeme dál. Vážený pane Vladimíre, k těm sirotkům bych chtěla dodat. V tomto věku jsou nebezpeční v Německu. Jsou postrachem důchodců, kdy je ponižují a okrádají a jsou i případy, že znásilní staré babičky. Píše paní Marie, ano, já jsem taky četl, že nějaký 16-letý imigrant znásilnil paní, který bylo 76 let. Tak to je teda něco opravdu strašného. A takový kluk by zasloužil nevylíst už vůbec nikdy z kriminálu. Tak, dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, vážený pane kapele. Já chci potvrdit taky informaci Luboše, že jsem koukal i na přímý přenos. Potom teda nějaký vedení, že jo, televize zase vystřihl tam jenom ty komenty a Hampla a tam to je jedno toho druhého. A já chci jenom poděkovat prostě za vaši skvělou práci a opravdu, ať si lidi uvědomí, že tady nejste od toho, abyste se s lidma hádal a tohle, vy jim poskytujete informace takzvaně ze zákulisí, z toho, co se opravdu děje na politické scéně. A opravdu, jo, nechápu ty lidi, kteří vás pořád napadají a urážejí a to prostě takhle cesta nikam nikdy nevede. Jo, když se bude člověk napadat, vy to vidíte teď s tou reportérkou, tím zdravím Lenku Procházkovou, protože to jméno tady padlo tolikrát, že Lenka Procházková si zaslouží maximální můj pozdrav a věřím, že i poslouchá Svobodné rádio. Ale to ano, ale my jsme nehovořili o Lence Procházkové. Já vím, já zdravím Lenku, jenom to, že má to příjmení, jo, jestli tam taky zmínil. Ta Petra se ukázala v tom pravém smyslu a Vladimír Franta za Sputnik opravdu klobouk dolů, že to takhle ustál, jo. Jistě, protože to bylo připravené na něj. Ano. A mně se hrozně líbilo, jak včera právě podala Sonička na tu uklízečku, že to to tak připomnělo, protože já jsem vlastně syn školnice, jo, takže to připomnělo ty malý léta. Jenomže ona jako muslimka musí mít pokrývku hlavy. A protože nechtěla tam chodit v tom hijabu nebo v tom šátku, takovým tom muslimským, a aby za prvé, aby to nevypadalo tak úplně muslimsky, a za druhé, aby dostála tomu nařízení Aláha, tak si uzvázala právě ten šátek jako na uklízečku. Ona působila směšně, abych se vám přiznal. Ano, právě že taky směšně, úplně jsem se smál, jak vypadal. Tak jo, Pepo, děkujeme. A říkám, tak jo, děkuju taky moc a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia, rodinu Svobodného rádia i
Michala do Havlíčkova Brodu. Pořád nosím, on to bude vidět, pořád to nosím, nesundal jsem to od poslední návštěvy. Já. Děkuju moc, nashledanou. Nashledanou. Tak já vemu další SMS-ku, abychom toho stihli co nejvíc. Tak to je dlouhý. Dobrý večer, nejsou to žádní uprchlíci, ani v Sýrii nebyly boje na celém území. Utíkali jen radikální sunité, nenávistní vůči Asadovi, na němž jim vadil sekulární stát, který bránil i křesťany. Oni chtěli islámský stát. Česká republika poskytla největší pomoc táborům v Libanonu a Jordánsku, například plnou elektrifikaci táboru pro migranty. Člověk v tísni má dobré styky s džihadisty v Idlíbu, neboť v Sýrii pomáhá jen tam. Pokud někdo u nás přijme 16-leté z uvozovkách sirotky z Afghánistánu nebo Pakistánu a podobně, tak pokud to přežije, bude okrádán a budou se ho chtít zbavit. Jde o naprosto odlišné kulturní vzorce a nakonec se o něho budeme muset postarat my jako stát. A odtud ho už nedostaneme, neboť Řecko záměrně neuvádí ani odkud pochází. Je třeba pevně se držet nulové tolerance ekonomické migraci už kvůli lidem ze západních zemí, kterým to všechno s organizovanou migrací začíná docházet. Zdravím, Karel Rozehnal. Děkujeme za informaci, pane Rozehnale. Ono to tak opravdu je, jak píšete. Takže i z toho důvodu já naprosto souhlasím s tím, že každý, kdo chce přijímat tady migranty z naprosto nekompatibilních zemí, myslím kulturně naprosto odlišných, kteří se nikdy nezřídí tady s evropskou kulturou, tak je to zločin proti národu a zločin proti vlasti. To tvrdím pořád. Tak další. Vážený pane Kapal, nebude-li pan Doležan na vašem radiovysílači zastoupen, tak je to pro mne pozitivní zpráva. Nerad jsem ho poslouchal, nemá žádnou retoriku. A pořád ty jeho satani a čarodějnice. Vždy jsem přepnul na jiný pořad. Vy máte jiné vzácné hosty, aspoň na ně zbyde více času. Jinak vám přeji ve vaší neocenitelné a hodnotné práci vše nejlepší. Jan Skane. No, já vám moc krát děkuju. A zase na druhou stranu, pan Doležal měl určitý počet posluchačů, kteří zase chtějí poslouchat jenom jeho. Ono to si nevyberete. Já jsem chtěl vyhovět všem, ale zaprvé jsem se nechtěl nechat vydírat a za druhé si myslím, že jenom za 14 dní bylo až dostačující frekvence pořadu. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Martin Praha. Zdravím vás, pane Kapale. Dobrý večer. Posluchače. A chtěl bych, jak před přestávkou mluvil pán o té iniciativě, tak já jsem na Facebooku a jsou tam skupiny jako fanklub Tomia Okamury, Vaše rádio a ještě ten stop nelegální migraci. No. A já jsem našel nějaký petice a dával jsem to tam včera. A chtěl bych teda poprosit lidi, aby to nepřehlíželi, protože si myslím, že vlastně máme jako dvě zbraně, jo. Jedny teda jako jsou informace, které nám poskytuje vlastně Vaše rádio, je to i můj hlavní zdroj informací a potom třeba i ta, i ta petice, kterou já vlastně beru jako takový malý, dá se říct, referendum, jo. Ano, ano. Takže jsem tam sdílel vlastně petici, kterou vlastně vydala paní Vytázková o tom odvolání toho Zemana, toho soudce, a ještě nějaký body tam má, tam jako když se to rozklikne, tak v každý petici se to vypisuje všechno, ohledně čeho ta petice je, že jo. Mm-hmm. Pak teda i ty syrské sirotky, protože to si myslím, že je taky důležitý, a ještě jednu, ježišmarja, to je jedno. Ale mám nachystanou ještě vlastně petici, kterou vydalo SPD na to, přijmutí toho referenda o vystoupení z EU, jo. Mm. A tam má teda nějakých, já nevím, 78 tisíc podpisů, co jsem teda koukal, což je jako sice dobrý, ale myslím si, že by to mohlo být mnohem, mnohem lepší, jo. No. Takže já bych poprosil posluchače, ano. Já vás poprosím, já to neviděl, běžte až budete na tom Facebooku, tak si mě dejte žádost o přátelství, abych si vás mohl tam dát, aby se mi to tam objevovalo taky. Jo, třeba ty petice. Jo, dobře, jo, to není problém. Jo. No.
No, takže hlavně já bych chtěl poprosit teda, jako říkám, já si myslím, že to je prostě naše zbraň jediná, to ano, nebo je... těma informace samozřejmě, jo. Takže aby to posluchači nepřehlíželi a jako stalo se mi, že mi tam někdo napsal, že jsem jako naivní a že se nic nestane, protože si ty pánové nahoře stejně udělají, to chtějí, ale já to prostě beru tak, že prostě udělám mý pozice, jo, co se dá pro můj klid a abych si potom řekl, jakože jsem udělal aspoň něco a neseděl jsem jenom se založenýma rukama. Správně, to je správně. Nedával jenom vlastně lajky nějakým článkům, který se sdílejí, samozřejmě jako to je v pořádku, proti tomu já nic nemám, ale lajkama ten boj prostě nějak nevyhrajeme, jo, takže je potřeba zásadním nějakým způsobem dát najevo, že prostě to, co řekne vrchnost, že se nám prostě nelíbí, no, takže to asi tak. Oni sice opravdu, jak říkáte, ti pánové si na to nebudou brát zřetel, ale oni všichni, ti politici, mají ve svých týmech pracovníky, asistenty a pracovníky, placené pracovníky, každá strana to má, která nedělá nic jiného ty lidi, než prohlížejí všechny tyhle ty weby a různé sociální skupiny a internet a oni se tam dovědí o těch peticích a dovědí se ty čísla, které to podsou. A i když se na to vykašlou, tak přece jenom jim ten červíček může začít dodat. Přinejmenším budou vědět, kolik lidí s nimi nesouhlasí. A to je taky dobrá zbraň. Máte pravdu. Jo. Ano. Přesně tak. A chtěl jsem ještě teda, jako to o tom mluvil i Zdeněk Chytrá, že je stránka Istanbulská úmluva, tam teda chodím taky, je tam trošku jako vždycky vyprudit, tak pokud posluchači taky našli tuhletu jejich fakt jako stránku, která propaguje vlastně tu Istanbulskou úmluvu, tak by bylo dobrý, aby prostě tam bylo víc lidí, který by nesouhlasili s tím názorem, jo, takže prostě je tak trošku málo jako vyprudit a to je taky důležité, protože oni potom nevědí, co mají odpovídat ani jako, jo, pak neodpovídají vůbec a to, takže to máte. Zdeněk by tady měl být v pátek. Doufám, že se... Já vím, já jsem koukal jsem do programu, určitě budu poslouchat. Takže jo, díky moc. Já taky. A dejte si mi dopřátel, abych to tam viděl, ty petice, a mohl to taky tam podepsat. Udělám, děkuju. Díky, naschle. Hezký večer všem, naschle. Tak já se honem rychle vrátím ještě ke SMS-kám. Sláva rodu, zdravím všetkých, Archivu Raptor TV Live. 16.11.2019 vás projev je, jestli i pana Vanda se to nožuším, Martin ze Slezska, ucno o tom hovořili, Martine, je tam i Vanda, aspoň to tak psal. Ještě jednou dobrý večer, povídej o ten zákaz neziskovek. Jedná se pouze o Brno Bystrc. Je to asi první a jediná městská část v republice. Aha, díky za informaci. Rada města městské části Brno-Bystrc zásadně nesouhlasí s působením a propagací politicky zaměřených neziskových organizací, používání jejich výukových programů nebo organizování finančních sbírek na jejich podporu ve školních zařízeních. Jejich zřizovatel je městská část Brno-Bystrc, píše Eva Stišnova. Díky za informaci. Já jsem to četl na internetu pouze jenom jako Brno, tak jsem si myslel, že to je magistrát hlavního města Moravy, Brno. Tak díky za informaci, že se jedná jenom o Bystrc. O to je to horší, že to není celé město. Ale i tak je to první vlašťovka, já jsem tomu rád. Další. Vážený pane kapelé, nejdřív chci poděkovat celému vašemu týmu za to, co pro nás děláte, a dodatečně gratulovat ke 4. výročí vysílání s přáním vám všem pevného zdraví, vitality a hlavně psychické odolnosti. Mám dotaz. Včera jsem sledoval na YouTube pořad MR, kde vypovídal disident Jiří Wolf. Mluví tam nejen o Vaškovi Flašce, ale také o 18. listopadu, o věznění nejen v NVU Minkovice a další informace. Dále je tam seriál o Babišovi, hodně výživné, více na stránkách Michala Petr. Napadlo mne, zda by nebylo od věcí pana Wolfa Jiřího do rádia pozvat. Děkuji a přeji hezký večer, Tomáš z Karlových Vár. No, docela jste mi dal brouka do hlavy. Já s Michalem a Petrem v mnoha věcech nesouhlasím. Za prvé, oni o mě šíří lži a nevím, co se jim proved, ale s tím Jirkou Wolfem uvidím. Jdu dále. Dobrý večer, pane Kapal, možná je na čase zavést nový termín nelegální nebo ilegální volič.
To jenom, aby nám docvaklo, že migraci to nekončí. S pozdravem Dan z Olomouce. Ano, máte pravdu, už v současném právních normách České republiky, mám dojem, že od roku 2015, je paragraf o komunálních a krajských volbách, kde se uvádí, že můžou volit a být voleni do těchto orgánů, tedy místních, městských, komunálních volbách, tak volit a být voleni i občané nemající českou státní příslušnost, ale pouze trvalý nebo přechodný pobyt. A pokud já se dobře pamatuju, tak přechodný pobyt byl zrušen, takže se jedná asi o trvalý pobyt. Ale pak jsem někde četl takovou analýzu právní, kde se hovořilo, že to je ještě horší, protože budou moci volit a být voleni i lidé s takzvaným azylovým pasem. To je něco jenom jako nějaký průkaz nebo nějaký papír, kde se těmto lidem potvrzuje, že se české úřady budou zabývat jejich žádostí o politický azyl. A to ať s pozitivním nebo negativním výsledkem, ale on už s tímhletím papírem, že se o něm jedná v tom úřadu, tak on už prý bude moci se zúčastnit těch voleb, tak nevím, jak to přesně bude. Ale každopádně dřív to bylo tak, že směli do českých zastupitelských orgánů volit pouze občané České republiky. A to je první krok k tomu, aby se tady z nás pomalu stávalo něco, co je třeba v Anglii, ve Francii, v Německu. V Anglii to je úplně lapidární případ, když už v 9 velkých městech, opravdu velkých městech, ovládly radnice i muslimové. Tak a teď mám poslední dotaz. Jen co se mi tady otevřil. Pane Kaple, na Facebooku Raptoru vás a pana Vanda se podev není. Na YouTube taky ne. Na můj dotaz, proč to tak je, odpověděli, že to není jejich povinností a že jsou soukromá TV a že jste to přímo vysílali vy. Klidně vám přepošlu mou komunikaci s TV Raptor. Zuzana, přepošlete, ale teď jsme se dozvěděli, že to bylo někde vysílané. Takže přepošlete mi to, buďte tak hodná, paní Zuzano, děkuju. Tak, vážení přátelé, máme po 9. hodině, pořad nad dopisy posluchačů skončil a my musíme končit. Takže my si pustíme nějakou krásnou písničku, vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin se i o tom problému tady, který jsme teďka řešili naposledy, tak o tom si budu povídat s předsedou Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomášem Andasem, který je tady zítra jako hostem studia Beta. Já se s vámi loučím, přeji vám krásný poslech a potom dobrou noc.